jste? Ahoj. Nazdár. Zveme vás všechny na podzimní turné kapel Lety mimo a Kofein. Nesmrťte doma, neklikejte furt na tu myšku a na Facebook a přijďte mezi reálné lidi. Přijďte, bude to bláznivý. Prošel? Je to blázen? Blázen? Je to blázen? We skip the light fandango. Turned cartwheels across the floor. I was feeling kind of seasick.